Tak čau přátelé, já vás vítám u svého videa na mém kanále a po dlouhé době je to zase nějaký takový talk a tentokrát je to v Roudnici. A aktuálně se nacházíme v roudnickém kině, který vlastní Sokol a já tu mám dobrovolníka Petra Lansfelda. Ahoj. A ten nám něco poví, co vlastně tady dělá a jak to kino aktuálně funguje. Dobrá Petře, tak od jakého roku vlastně tady to kino je v Roudnici a jaký byl důvod jeho výstavby? Kino tady v Roudnici je od roku 1927 a tenkrát to měli Sokolové a byla to taková jakoby hlavní nebo jedna z hlavních budov ve městě, protože v roce 27 nebyly televize, nebyly počítače a lidi prostě chodili do kina. A teďka to kino je v provozu asi 3 roky, kdy ho nějakým způsobem dala do provozu kamarádka a vedoucí tady vlastně naše Klára Svobodová, která prostě šla okolo tady té krásné budovy a bylo jí líto, že ta budova nefunguje a není tady žádný program, tak se nějak dohodla se Sokolama a začala sama s pár známýma to kino provozovat a vlastně to rozjela. Já jsem pak jenom naskočil do toho rozjetýho vlaku už a jsem tady jako dobrovolník s dalšíma asi 10 lidma, což je naprosto super, protože to jsou lidi, kteří na jedné straně jsou v důchodu a na druhé straně to jsou studenti Gimplu, takže jako ta plejáda těch lidí je široká a díky tomu tady nějak fungujeme. No. No a v jakém je to teda jako stavu tady to kino teď, protože jako finance asi se nelehce jako schánějí na tohle? Ale to kino teďka funguje na bázi dobrovolníků. Je to vlastně díky dobrovolníkům, který sem chodí a jsou to super lidi. A díky tomu můžeme promítat, díky tomu můžeme mít divadla. A to, co se vydělá a vybere na příspěvkách, tak se snažíme nějakým způsobem investovat do té budovy toho kina. Takže teďka rekonstruujeme šatnu, protože byla v hrozném stavu a bylo trošku pro ostudu tam pouštět lidi, takže teďka děláme novou šatnu. Do budoucna musíme udělat jiný způsob vytápění. Teď je tady plyn, je to strašně drahý, hlučný a nejde to skloubit s provozem. Takže buď se vytápí, anebo se hraje. Takže to je jedna věc. Potřebujeme do budoucna taky asi střechu, okna, těch investic tady mraky, ale postupně se snažíme z toho krajíce ukrajovat a nějak to dávat dohromady. Jo, a jsou to jako hlavně dobrovolníci, jako lidi z města, kdo přispívá, nebo firmy, nebo nějaká dotace na tohle možná? Dotace máme nějaký dotace od města na koncerty, máme dotace od masky na filmy pro děti, ale jako převážně to, co v vozovkách vydělává peníze, tak je promítání, jsou to koncerty a jsou to divadla. A to vlastně je díky tomu, že sem chodí dobrovolníci zadarmo. Nikdo tady není prostě placený a děláme to všichni z lásky k té budově a k tomu kinu. A nejenom jako k té budově, ale i k té asi společnosti a k těm lidem, kteří tady jsou. Petře, ty jsi docela jako výmluvnej a docela jsem mi odpověděl na několik otázek, které jsem pro tebe měl připravený. Takže super. Sorry. A bude to rychlejší aspoň. Aspoň se u toho lidi nebudou nudit. Takže moje další otázka je vlastně, kolik akcí tu jako měsíčně máte a jejich druh? My se snažíme mít jednou za 14 dní filmy pro dospělí a jednou za 14 dní se snažíme promítat filmy pro děti. Přitom ty filmy pro děti mají úžasnou návštěvnost, vždycky chodí víc jak 100 lidí, což je super. K tomu se snažíme mít 2 velké koncerty vždycky za rok, jeden na jaře, jeden na podzim. Minulý rok jsme tady měli Skety a měli jsme tady Raduzu, což bylo vždycky super, protože přišlo kolem 300 lidí, to je paráda. Jako i pro nás ten pocit, že to kino je plný prostě a že sem vlastně nechodíme úplně k ničemu, tak je super. Pak se snažíme mít divadla, máme tady ochotnický divadla, máme tady amatérský divadla, ale máme tady třeba akce, jako teďka minulej týden tady byla Partička, byl tady Donutil, takže snažíme se dělat i tyhle akce pro širší veřejnost, kam prostě přijde plno lidí. Blbý je, což mě třeba osobně strašně štve, když děláme divadlo, je nádherný, měli jsme tady studenty z DAMU,
kamarád Matouš tam hraje. Bylo to fakt skvělý a bylo to krásný, měli to připravený, ale prostě nedostalo se to asi mezi lidi, ta informace, a přišlo 20 lidí třeba, což je podle mě strašná škoda a i vůči těm hercům mě to mrzí. To je vlastně jedna z mých dalších otázek, že vlastně jsem se chtěl zeptat na tu propagaci. Ve výsledku já moc jako o tom kině nevím. Občas vím, že něco na stránkách Lepší Roudnice na skupině je. A jinak se to ke mně moc nezostane. On ten Facebook hodně jako... Filtruje. Ano, on utahuje šroubky a k lidem se to moc nedostane, dokud se neplatí za reklamu, což je docela jako průser. Propagace kina, to máš pravdu, je to velký problém podle mě. A je to jedna z věcí, na který chceme a musíme zapracovat. Protože, jak říkáš sám, plno lidí neví, že to kino funguje. Plno lidí neví, že je každý 14 dní film, plno lidí neví, že se můžou přijít na koncert, nebo plno lidí neví, že se můžou přijít na dokument a na divadlo. Takže propagace kina je jedna z hlavních jako věcí, kterou se snažíme nějakým způsobem řešit. Teď jsme se domluvili na nějaký spolupráci s OPS Říp, s panem Jermanem, kde on by nám vylepoval zadarmo nebo za nějakou symbolickou cenu letáky. Třeba. No, což je podle mě důležitý, aby ten program jednou za měsíc prostě tady visel. Je pravda, jak říkáš ty, nebo jak říkají i lidi, já když sem přijdu na náměstí, tak vidím, že kino Štětí, jaký má program, kino v Litoměřicích, jaký má program, ale kino Roudnice je prostě moc vidět není. Na to musíme zapracovat. Je to správný podmět, my to víme a snažíme se nějak to řešit. No. Jo, já chápu, že to není zrovna jednoduchý a ani jako finančně jednoduchý hlavně, protože reklama je drahá. No, nejenom reklama, jo, je i ten čas prostě těch lidí je drahý a jak říkám, my to všichni děláme na dobrovolnický bázi, takže jenom, aby se tomu člověk věnoval, tak prostě... A město tady jako nevlastní přímo nějaký své reklamní plochy, nebo to mají soukromí? Město vlastní právě a to provozuje to OPS Říp, takže... s těma jsme se nějak domluvili teďka. Když byl koncert Reduzy, tak nám zadarmo vyvěsili po celý Roudnici billboardy, plakáty na Raduzu, takže... Tak to je super, no. S těma se snažíme teďka nějak spolupracovat a my se tady snažíme a vždycky děláme anketu na Facebooku, kde lidem nabídneme, jaký filmy bychom mohli promítat a necháme na lidech, aby si vybrali. Podle počtu lajků prostě nebo podle toho, co napíšou, tak pak se rozhodujeme. Je to... Někdy se držíme striktně toho, co napíšou ty lidi. Byl tady třeba případ, kdy já jsem prosadil, aby tady byly ostře sledovaný vlaky, což je nádherný film, je to Oscarový film, to krásný český film prostě, ještě do toho starého kina. A přišlo asi 20 lidí, a to ještě díky Jakubovi Vysokýmu, který dalších 10 lidí přitáh. Takže ono ne, vždycky se ta myšlenka shledá s tím, že to je dobrý nápad a přijdou lidi. No. Já to přesně narážím na to. Ty ankety ke mně se dostanou, jak to lidi komentují a lajkujou. No, proto to děláme. A pak už samotná ta událost se ke mně nedostane, že jo, třeba. Jo, je to pořád ta propagace. Protože no. U té události už ty lidi ty lajky nedávají, že jo? No, Facebook to... Jako jeden z důvodů, proč to dávám na ten Facebook, je to, že to lidi komentujou a tím se to dostane mezi další lidi a dostane se do podvědomí těch lidí, že to kino vůbec funguje. Což je jako fakt, jako bavíme se o tom už po druhý, je to prostě problém. Plno lidí neví, že kino funguje v Roudnici. A já doufám, že tady to jako video k tomu pomůže, aby si lidi uvědomili, že to kino tady je funkční a můžou sem přijít. Jaký žánr těch filmů tady jako nejvíc promítáte, anebo jako jejich stáří? Promítáte tu jako fakt nový filmy, které jsou zrovna jako v kinech? Se snažíme vždycky těma filmama zaujmout co nejširší veřejnost. Takže když jsou nový Avengers, tak dáváme Avengers. Když jsou, a to nejúspěšnější, jsou asi české komedie. Když tady byly ženy v běhu, tak prostě bylo kino plný. Na pohádky pro děti chodí strašně dětí. A strašně lidí teda celkově. Já teda říkám, že to je díky tomu, že musí vždycky děti jít s rodičema. Takže jedno dítě se počítá za dvě stupenky. Ale snažíme se vždycky vybrat filmy, které by mohly zaujmout širší veřejnost. Měli jsme tady Ostře sledovaný vlaky, což je starý film, měli jsme tady Ženy v běhu, což je nový film, máme tady Avengers, měli jsme tady dokumenty různý, přírodovědný filmy, takže snažíme se dělat ne nějaký jeden vyložený žánr, ale plejádu těch žánrů pro širší veřejnost. A máte to tu hned, jako to mají ostatní kina, nebo jako je tam nějaká problém? Tam je problém v projektoru,
Multikina mají nějaký projektory, kam ty filmy jdou hned, ty novinky. A my na to nemáme projektor, ten projektor je, to jsou finance v řádu 100 tisíců. A my máme dataprojektor, kam jdou ty starší filmy. Takže třeba v květnu je to v Praze, za měsíc je to u nás. Mm-hmm. Takže vlastně vy nemůžete promítat kvůli tomu, že ta technika... Nemůžeme promítat novinky. Jasně, no. Ale jak říkám, na ty filmy úspěšný český přišlo plno lidí i takhle. Já bych se vrátil jakoby k těm promítačkám vlastně. Tak vy tu máte promítačky a nevyužíváte je. To je jako... Jaký důvod? My tady máme dvě, jsou to krásné staré promítačky, co matně si pamatuju, že my snad Radim říkal, že jsou z Prahy pod pomníkem Gustava Husáka nebo nějakého komunisty. Byl bunkr, kde tady ty promítačky byly. A nějakým způsobem po pádu komunistů, díky bohu, se dostali sem do Roudnice. Takže tam jsou dvě funkční promítačky, což je skvělý. Akorát, a můj jeden z mých jako snů tady v tom kině je si prostě jednou pustit ten film na těch starých promítačkách. Což je pro mě krásná myšlenka, bylo by to super, možná by zase přišlo těch 20 lidí jako na ty ostře sledované vlaky. Ale já jsem takovej naivní tady v tom, takže to zkusím, ale tam je problém to v tom, že za prvý neseženeš filmy na to, na těch velkých páskách, že jo. Já si pamatuju, když je vezdu vždycky vlakem, jo. malej. Jo, a to prvý neseženeš pásky a pak je strašně složitý to tam nainstalovat ten film. Protože ta páska musí jít takhle 80krát přes nějaký kotouče a teď už jako neseženeš člověka, co to umí. Jasně. Takže ale to by tě někdo naučil, ne? Jako... Určitě. Ale já vím, že... Nevím, jestli mě, já nejsem moc technický typ, jako pro mě je počítač a telefon vrchol umění. Technického a umím si pustit film na YouTube, ale neumím zapnout skoro nic, takže... Byl jsi někdy ve Varnsdorfu v kině? Ne. Tam mají normálně muzeum asi jako promítaček, jakože asi tak 50 promítaček a jsou tam prostě promítačky fakt jako z doby druhé světové války až do nějakých jako novějších dob a je to fakt jako krásný. Třeba tam tomu někdo rozumí. Ty by nám mohli poradit, jo? Ale to... A nebo vám to odkoupí, Marka, na to. Asi nechcem, aby někdo odkoupil, ale tam je strašně složitý i to, aby tomu někdo věnoval ten čas. A já, třeba já osobně teďka ten čas jako na to nemám, abych se věnoval ještě tady tomu. No jasně. Ale když přijde někdo akční, kdo to bude umět a kdo to bude mít zájem, bude to chtít zkusit rozchodit, tak klidně ať přijde. A jak by bylo finančně jako nákladní mít novou promítačku, kterou byste uměli obsluhovat? My jsme nad tím diskutovali s chodou okolností předevčírem, kdy jsme spočítali, že by to vyšlo, je to tak jako v řádech 100 tisíců, je to třeba 300, 400 tisíc. A to ještě tak, že by to bylo nějaká promítačka z Číny nebo z Japonska, která by se sem dovezla prostě. Ale taky jako nad tím diskutujeme, akorát teďka priorita prostě, kam teďka musíme dávat peníze, které nějakým způsobem se snažíme vydělávat, tak je ta budova. Jasně. Aby nám to nespadlo prostě na hlavu, takže prostě potřebujeme topení, potřebujeme střechu, potřebujeme nový okna, pak promítačku někdy v budoucnu. Doufám. No, dá se vydělávat i jinak, než jenom tím filmem, že jo, tady. No. Tak teď třeba bylo super, minulý rok si kino pronajala nějaká společnost, televizní, filmová z Německa a dali nám asi 50 tisíc za pronájem za jeden den, prostě, že tady mohli točit film. Jo, to už čekám, až vyjde, on má být na HBO jo. A je to The Spy? Nevím, ale vím, že za ty prachy nebo za ty peníze tam je asi tak 2 vteřiny záznam toho kina. Jo, tak bývá u těch velkých produkcí. Ale jsme za to rádi. No, samozřejmě, reklama. Zase, ale... Reklama, ale a pak my to kino i pronajímáme ke komerčním prostorům. Třeba teďka tady byla partička, což je super. Dvakrát se vyprodalo kino, ale my to máme jako pronájem. My to neorganizujeme, takže my to kino pronajímáme. Jasně, no organizuje nějaká jejich určitě soukromá agentura, no. No jasně, to je docela škoda, no, že si to nemůžete, že si nemůžete je pozvat jenom škoda. Tu skupinu a... Ano. Protože jako ten výdělek tam, já jsem to pak počítal, ale jako když ti přijde dvakrát 390 lidí za 500, tak je to prostě hodně. No, to je vývarno. Pak bychom jako to kino mohli opravovat líp, no. Ale takhle to nefunguje. Sice ty herci taky stojí něco, ale ne je, tolik, je to vývar. Jako no. To. Všechny tady ty věci.
Jo, dobrá, tak abych se vrátil třeba k tým lidem, ty jsi mluvil, jestli, jak často se tady scházíte, nebo jestli se scházíte vůbec všichni najednou, anebo jenom když tu je promítání, kdo tu je kde, kdo tu pracuje. Tak my se snažíme scházet jednou za 14 dní, kdy máme takový interní porady kina, takže rozhodujeme, co se bude opravovat, jaký filmy se budou promítat, co je potřeba udělat. Mm-hmm. A k těm lidem, co sem chodí, tak tady ty schůze právě vede kamarádka Klára Svobodová, která je tady vedoucí a kterou všichni potřebujeme, protože nás všichni dokáže ukočírovat. Pak většinou, když je promítání, tak já jsem v kase, což mě strašně baví, protože tam je kontakt s lidma a můžu tam udělat ty své blbý forky. Pak je Jana s Alicí, ty jsou za barem, takže lidi můžou přijít na bar, dát si pivko, dát si víno nebo kafe. Pak tady máme takovou technickou chatu, což je Aleš s Michalem. Ty, když je potřeba cokoliv podnosit, přinést, podržet, udělat, tak to oni jsou na to ty praví. A pak je tady Mirek, který hlídá vždycky před dveřma v kině a vybírá lístky. A asistenta mu dělá Tomáš Petra, takže to je naše parta. A pak je tady plno dalších lidí, kteří nám s tím pomáhají. Štěpánka bude teďka promítat. Moje sestra Anička sem chodí, když je cokoliv potřeba, tak je k ruce. A těch lidí je tady asi 10-15. A tak, jak spolu fungujeme. Jistý. Je takhle jako všichni zadarmo a všichni tady fungujete. Jo. To je těžký ještě tomu to jako pracovat třeba, nebo chodit do školy. Ono, jako někdy je to fakt jako náročný. Já třeba vím, když jsme měli koncert Radůzy, tak jsme měli vlastně promítání v pátek, v sobotu se uklízelo, v neděli bylo promítání pro děti, v pondělí se uklízelo a v úterý byl koncert Radůzy, takže tady jsme byli 5 dnů třeba za sebou, takhle po odpolednech. A je to složitý a proto se snažíme nabírat další dobrovolníky, který nám se budou chodit pomáhat. Jeden z dalších dobrovolníků je Martin Topš, který by měl promítat teďka. Takže se snažíme, no. No a Martina znám zrovna, no. Jo. No, ještě k těm lidem, co tady pracují a co sem chodí dělat dobrovolníky, tak máme Konráda, to je ředitel kina. To je asi půlroční kluk, ale říkáme mu ředitel kina. Máme tady Agátu, která se mnou prodává lístky a máme ještě Cyrila s Basťochem, kteří jsou taková úklidová četa, řekněme. Takže vždycky, když je po představení nebo po filmu, tak musíme projít všechny zadačky, uklízet, tak to dělají tady ty dva hlavně. Jsou lidi prasata. Jo. Fakt, jo. Jako fakt se někdy divím a trošku mi to mrzí, když tam jdeš rozbitý skleničky, vysypaný křupky, rozlitý pití. Ale to se nějak uklidí a jedeme to dál. Já se přiznám, že popcorn mi určitě taky někdy popadal jako v kině, no, ale třeba, že bych něco vylil nebo to, tak to no, se mi ale životě pak, nestalo. Jako fakt, ne, ale jako pak tam jsou někdy fakt jako případy, kdy se rozbije prostě flaška od piva. A já i to chápu, já dokážu pochopit, že se prostě vyleje, rozleje, rozbije, ale ty lidi to neuklidí a prostě odejdou jako že nic. No. Takže občas ten úklid je taky jako drsný. No. Tak už se blížíme teda do finále a já se zeptám asi na poslední otázku. A to je, jak vás lidi můžou podpořit, jaká je nejlepší cesta podpory a pokud se vás sem nemůžou jít zrovna fyzicky, tak jak můžou podporovat kino? My máme transparentní účet kina, které je na stránkách kina, je na facebookových stránkách, to je transparentní, tam je přesně vidět, cokoliv stálo, jak se utrácely peníze, utrácely v vozovkách. Takže tam je třeba za film, že se zaplatilo 5 000, ale přišlo jenom 20 lidí, takže si vybrali 2 000, některé filmy jsou ztrátový, což je prostě blbý. Ale asi nejvíc nás lidi můžou podpořit tím, že přijdou do kina. Mm-hmm. Že se přijdou podívat na film, přijdou na divadlo, přijdou na koncert, dají si tady u baru občerstvení a budou sem chodit a budou říkat, že to kino funguje. To asi nejvíc, jak nás lidi můžou podpořit. No? A nebo sdílet tohle dál. Sdílet tohle video dál. To bude taky důležitý. Tak jo, Petře, já ti chci poděkovat za pozvání sem do kina vlastně. Já ti chci poděkovat za tvůj čas, že jsi tady se mnou byl. Tak win-win. Já mám aspoň další content na svůj kanál. A já teda všechny odkazy na kino dám do popisku videa, jak odkaz na webovky, odkaz na Facebook, tak tam dám i ten transparentní účet. A
Já vám děkuju, lidi, že jste tohleto video slédli až sem. A samozřejmě můžete ho lajkovat, srdíčkovat. Díky za výdrž. Srdíčkovat na Instagramu a můžete ho sdílet mezi další lidi. A pokud tady na tomhle kanále nemáte odběr, tak ho sem dejte. A mějte se. Čau. Ahoj.